V Ústí nad Orlicí se opět sešli zástupci firem a měst s cílem podpořit projekty neziskovek působících v regionu. Celkem se přihlásilo 20 projektů neziskových organizací a odprezentovalo se 9 projektů. Jeden vybírala veřejnost prostřednictvím internetového hlasování, dalších 8 donátoři. Za burzou filantropie stojí kromě koalice nevládek Pardubicka i Pardubický kraj, který je také jedním z donátorů. Vlastně propojujeme svět firem, svět veřejné správy, potažmo samospráv obcí i Pardubického kraje s tím světem neziskovým, který vlastně dělá úžasné projekty. Mezi prezentujícími byl i junák, středisko bratra Robina Letohrad. Jde nám o kompletní rekonstrukci vlastně staré chalupy, kde byla jediná použitelná místnost. Chceme ji jednak zrenovovat, protože ten objekt už byl za hranicí životnosti, a i podstatně rozšířit, aby mohl sloužit více lidem. Projekt Stále nás baví zdraví představila místní péče o duševní zdraví. A jde tam o propojení duševního zdraví s fyzickým, takže je to o cvičení vlastně. Jsou tam různé aktivity, na kterých se vždycky domlouváme s klientama dopředu, co by je tak zajímalo. Za projektem rodinného centra Rosa z České Třebové stojí rozvoj manuálních zručností. Aby si děti, nejenom děti, ale klidně i tatínkové, přišli užít tvoření rukama, odpočinout si, strávit rodinný čas, vyrobit si společně třeba budku pro ptáčky nebo dřevěný truhlík. Mezi donátory byli pravidelní účastníci burzy filantropie. Význam spatřujeme především v tom, že se nám tam hlásí i projekty, které třeba v rámci dotačního titulu Město Ústí nad Orlicí se nepřihlásí. Je tu spoustu zajímavých projektů. Často si říkám, že ta částka, kterou podporujeme projekty, by měla být vyšší, protože všechny by stály za podporu. Pro město Lanškron to je určitě možnost prezentovat se, podpořit aktivity, které nejdou podpořit nebo se nepodaří podpořit v rámci dotačního programu města. Se podařilo vlastně zapojit naše místní lokální dodavatele, pekárny, malí uzenáře a další malovýrobce zde z regionu, tak abychom spojili prostředky a každý rok vždycky přineseme sebou nějaký měšec peněz. Letos donátoři prospěšné projekty na Orlickou stezku podpořili částkou 525 tisíc korun. Nejvyšší podpora přesahující 92 tisíc patřila projektu Ekocentra Paleta Oucmanice, který si klade za cíl prostřednictvím originální venkovní učebny přiblížit přírodu různým věkovým kategoriím.